svůj výběh. Teď to vypadá do trochu zataženého nebe na vysokou pec číslo 1. 12 je půl číslo. 3 teď zahájili ve 13:17. Radek Kladiva a Pavel Suchan. 22. dvojice v pozadí. Můžeš porvou nahoru, pojď, pojď! Hranice, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1. Pojď, pojď, pojď! Páj! Páj, ještě kousek, ještě kousek! Je to 29, Radek Kladiva. Pavel Suchan, ještě spojka. Pojď, pojď, pojď. Pojď, pojď.